nejtvrdší město republiky a elitní bijci domácí scény. Ostravu čeká další zemětřesení. David Kozma a jeho další titulová obhajoba krále veltrové váhy. Odložené finále čtvrté série Oktagon výzvy. Silent Killer a Sandra Mašková. Jednička pérové váhy a možná i lehké váhy Slovenska. Lajos Klein. Gábor Borároš a proti němu elitní Němec. Niklas Stolze. Oktagon 16. 14. března Ostravar Arena. Lístky v síti Ticketportál. A tady už začíná nástupovka Kajka Vrita. Ako bolo už spomenuté, v štúdiu spomínal to aj David Kozma. Kajk Brito prechádza do veltrovej váhy zo 70-ky. No a uvidíme, ako sa zhostí tejto úlohy. Každopádne na vážení bolo vidieť jasnú výškovú prevahu. Je to naozaj vysoká 70-ka, takže v tej veltrovej váhe tie proporcie, čo sa týka rozpätia rúk a výšky, určite na to má. Je to taký bijec. Som videl jeho zápasy, neboj sa prestrelky, má veľmi atraktívne zápasy. Takže Gábora čaká určite zaujímavá skúška a hlavne o dosť vyšší súper ako je on sám. Gábor je zvyklý nastupovať ve veltru proti soupeřům, kteří sú vyšší. S kým říká, nechci nejakého super veľkého, ale ja mu říkám, ok, kámo, ale takto 70-ka proste. To jako moderní MMA, bohužel není jak ti najít někoho, kdo je ještě menší, protože Gábor má nějakých 174 cm, ale do 70 se mu nechce, takže musí zkousnout, že se vždycky dívá při staredownu směrem nahoru. Ale zkousnul Kubu Bělého a teď je před ním Brazilec a Brazilec, který nevypadal vůbec špatně od svého příjezdu. Kajk velmi tichý, ale sebevědomý. Vůbec nepřemýšlí na ničím jiným, než nad tím, že ukončí tento večer tenhle svůj zápas ve svůj prospěch. Tak keď máš 12 vítězství a 12 vítězství před limitom, tak... Ulička je vypredaná. Celá hala na nohou, každý chce mít ten svůj záběr. Že nám naskočila tady se Sharpem, ukazujeme si oba dva, jak to nejenom s námi, ale s celou arénou prostě hýbe, když Gábor Borároš nastupuje. Nedá se nic dělat, můžete ho milovat, můžete ho nenávidět. A o
ale Gábor Borároš je muž, který tady rozhýbal body MMA jako málo kdo jiný. A dnes má šanci ukázat, že to není jenom díky vítězství v nějaké reality show, že to není jenom díky tomu, že by porážel borce, kteří podle mnohých nemají takové kvality, že to je zkrátka díky tomu, že on je zápasový typ a že je někdo, kdo dokáže to, co se v tréninku naučí, představit i ve vítězství v jednom z hlavních zápasů turnaje Octagon 15. Gábor je v kleci a vypadá zdravě nažaven. Tak tu vidíme výškovou prevahu Kajka Brita. Momentálně v oktagone spolu 28 ukončení pred časovým limitom, takže šanca na to, že tento zápas dojde do rozhodnutia bodových rozhodcov, je štatisticky veľmi malá. Samotný zápas ukáže, či to bude ukončenie, alebo decision. Čeká nás další zápas turnaje Octagon 15. Veltrová váha 77 kg. Tři kola po pěti minutách. Vaším rozhodčím v Octagonu je Ondřej Starý. Jeden z velmi očekávaných zápasů, představme si oba muže. Nejprve Modrý roh, 22 let, 180 cm, 76,8 kg na váze. Black Tie Team pod trenérem Janem Ribeirou. 14 zápasů, 12 vítězství, 12 ukončení a pouze dvě porážky. V modrém rohu za Brazílii Kai! Červený roh, 27 let, 174 cm, 77 kg na váze. Octagon Fighting Academy a SFG Gym. Po trenéry Iljoš Kondričem, Attilou Vegem a Romanem Kolárem. 24 zápasů, 17 vítězství, 16 ukončení před limitem, remíza a 6 porážek. Vítěz první série Octagon výzvy za Big Media Team a za Slovensko v červeném rohu Gábor Beast Borároš. You know the rules, listen to my comments. Fight fair, touch gloves, and back to the corner. Jasné, co si přijel Turana, zuď, zuď, zuď. Kajka si neví, co to úplně přesně znamená, ale možná se o tom za chvíli doslechne, protože je to především zvukový věm, jak říkal Gábor. Když letí ten úder blízko a ty úplně cítíš, jak těsně těmi... Jo, Kajk protáhnul zadní a trefil. V zápětí takový high kick, oh, naskočené koleno. Tak pozor, Gábor trošku bez hlavy a trefilo o to koleno, má otevřenou, hodně otevřenou hlavu. Uklouzl na krvi. Tak to je hrozný začátek pro Gábora. Gábor vůbec nevidí, krev mu teče do oka. Hledá svého soupeře. A je konec. No, tak zřejmě je ten kat tak velký, že to rozhodca hned ukončil. Uvidíme to teraz v koleno zábere.
keď ani nečakal na doktora, tak evidentne, a ten kád je obrovský, hlboký, to je... Gavroj tekla krev do očí. Bylo vidět, jak vlastně hledal očima svého soupeře a už po druhé se nám nestalo. Že tady byl ten první kop, tady to vypadalo, že prstama od nohou trefil trošku Gáborovo oko a teď už je potom otevření, tam bychom potřebovali vidět to skočené koleno v těch záznamech. Já myslím, že to byl ten kop. Tady to bude. Ano. Tady bez úderu Gábor nastupoval po takedownu. A přitom jej trefil přesně tak, jak potřeboval. Udělal tam obrovský kat. Gábor je v podstatě okamžitě odváděn do zákulisí. Nedá se nic dělat. Tohle se prostě stává, je to MMA. Jakkoliv se tohle nám nelíbí. A zůstáváme po druhé v O2 aréně nenaplnění úplně tím Gáborovým zápasem. Každopádně treba uznat skvělý timing Brita, který tam strihol to koleno přesně vtedy, kedy mal. Gábora otvoril tak, že nebylo možné dále pokračovat v zápase a to zápas bol expresne ukončený a môžeme iba pogratulovať Britovi skvelému ukončeniu v tomto zápase a úspešnému prechodu do veltrovej váhy. Dámy a pánové, po necelé minutě vítězí naskočeným kolenem a pro zranění svého soupeře Kaik Brito. Okay, so not too many English, but you can try to say what you want. Só queria agradecer mesmo a Deus por tudo. E a minha família, pessoal que está acompanhando em Goiânia, que é muito, Brasil inteiro. Eu estou sem palavras, eu vim aqui, fiz o que eu queria fazer. Adversário muito forte, conhecido. Vocês viram, né? E é isso, galera de Goiânia, Black Tie Team, todo mundo torcendo, minha família, amo vocês, é isso, tudo é para vocês. É tudo nosso, é isso. He would like to thank God, his family, his coaches, his gym. It was a lot of fortune. That's why he also would like to thank his opponent for taking the fight. And that's it. Poděkování rodině, Bohovi samozřejmě, Brazílii, trenérovi, gymu. A byla to pro ně velká příležitost a je moc rád, že Gábor vzal ten zápas, jakkoliv ho asi mrzí, že to takhle dopadlo. Quero agradecer todos os meus apoiadores, patrocinadores, que não desistiram de mim, que estão cuidando, que estão me apoiando, que estão me ajudando na minha carreira, que todo mundo sabe que vida de atleta não é fácil, principalmente em Goiânia, ou no Brasil todo. E é isso, eu quero agradecer a oportunidade do evento, torcida de parabéns, show, show. E também quero o cinto, o cara é ex-campeão, quero o cinto, eu sou o showman, é isso, eu quero dar show, então quero o cinto. Me deu o melhor de vocês, é isso que eu quero o melhor, eu quero maior, desafios maiores, é isso. So he is very, very happy to be here. This is a big show. Also, this opportunity you gave them as a promotion is very big for his career. So he's here to stay and the goal is belt. Tak ještě jednou poděkování organizaci za tu velkou příležitost. Bylo jasné, že říkal, že to je krásná show a že děkuje vám, fanouškům tady v Praze, že to je fantastický turnaj. A také, že by rád pás šampiona. We will see my friend, muito obrigado. It was wonderful fight. Kaik Brito!